Nicol Bolas, jméno, které v celém nepředstavitelném multivesmíru Magic, The Gathering, vyvolává pocit absolutní hrůzy a totálního podrobení. Není jen obyčejným drakem nebo mocným mágem, ale představuje nejvyšší možný vrchol intelektuální krutosti a metafyzické moci, jakého kdy živá bytost v historii všech sfér dosáhla, abychom skutečně a do nejmenších, téměř atomárních detailů pochopili, jak děsivě mocný je Nicol Bolas ve své nejsilnější formě. Musíme nejprve nahlédnout hluboko pod povrch jeho zlatých šupin a zakřivených rohů, protože za touto maskou majestátního predátora se skrývá jedna z nejstarších bytostí v existenci, která přežila miliony let válek, kataklizmat a zániků celých světů. Začneme u jeho přirozeného, téměř božského talentu pro manipulaci s myslí, který projevoval již v dobách, kdy byl multivesmír ještě mladý. Nicol Bolas není jen sférochodcem, on je mistrem psychologického teroru, který dokáže jediným pohledem roztříštit vědomí i toho nejsilnějšího bojovníka na tisíce bezvýznamných kousků. Jeho dotek nezpůsobuje jen fyzickou bolest, ale okamžitou mentální agonii, která vymazává vzpomínky, sny a samotnou identitu oběti. Tato telepatická dominance není jen o čtení myšlenek, je to o totálním a nezvratném přepsání reality v mozku soupeře, abychom pochopili rozsah jeho schopností v boji. Musíme se podrobně podívat na jeho magický arzenál, který zahrnuje nejtemnější kouty černé, modré a červené magie. Bolas dokáže vyvolávat nekonečné armády nemrtvých, manipulovat s časem a prostorem a s ledovým klidem, odrážet útoky celých skupin sférochodců najednou. Jeho skutečná a drtivá moc se naplno projevila během událostí na Amonkhetu, kde jako krutý bůh faraon ovládal celý svět a připravoval svou armádu věčný. V tomto střetu Bolas nebojoval silou, on bojoval jako geniální šachista, pro kterého jsou životy miliard bytostí jen postradatelnými figurkami na cestě k absolutní obnově jeho staré božské moci, kterou ztratil během napravení. Jeho intelekt je tak neuvěřitelně vysoký a mimozemský, že dokáže plánovat události tisíce let dopředu, přičemž každá zrada, každá válka a každé hrdinství jeho nepřátel hraje přesně do jeho karet. Dalším klíčovým pilířem jeho moci byla schopnost ovládat sféru meditace, jeho vlastní soukromé vězení a palác, kde mohl manipulovat s pravidly existence podle své libosti. Nicol Bolas nikdy nehledal cestu k prosté destrukci. Jeho magie byla vždy elegantní, neuvěřitelně sofistikovaná a vrstevnatá jako nejsložitější intrika. Dokázal používat zapomenutá, prastará a často velmi krutá kouzla, o kterých jeho nepřátelé ve své touze po spravedlnosti neměli ani to nejmenší tušení. Musíme také velmi podrobně prozkoumat jeho unikátní schopnost regenerace a nesmrtelnosti. Jako Elder Dragon má tělo, které ignoruje běžné zbraně a magii, a jeho duše je ukotvena v multivesmíru tak pevně, že ani smrt není pro Bolase konečným stavem. Jeho rychlost v boji mu dovoluje pohybovat se mezi sférami v milisekundách, což vyžaduje mentální kapacitu hraničící s vševědoucností. V kategorii čisté ničivé síly dokáže Nicol Bolas vyvolávat výboje energie takové intenzity, že trhají samotnou tkaninu multivesmíru a vytvářejí trhliny v realitě, kdyby se Bolas rozhodl použít plnou moc staré sklizně bez jakýchkoliv zábran. Vytvořil by energetickou bouři, která by byla schopna vymazat veškerou naději z povrchu všech světů. Jeho vazba na artefakty, jako je nesmrtelné slunce nebo planární most, mu dodávala strategickou výhodu, kterou nikdo jiný nedokázal ani pochopit, natož zastavit skutečná a hluboká pravda o tom, jak nepředstavitelně mocný je Nicol Bolas, tedy zní, že on není omezen hranicemi morálky ani osudu. On osud prostě ohýbá podle své potřeby. Pro něj neexistují žádné překážky, existují pro něj pouze spojení a ta jsou pro něj nástrojem k moci. Jeho celá existence je neustálým závodem o návrat na trůn božství a jeho vnitřní síla je v podstatě nevyčerpatelná baterie temného vědění. On je tou silou,
kterou nikdy neuvidíte přicházet. Protože on už tam byl před 1000 lety a nastražil past, do které jste právě vstoupili. Jeho činy jsou ozvěnou kosmické arogance a jeho stopa v multivesmíru je to jediné, co v realitě zůstane, když se rozhodne zasáhnout. V každém detailu jeho pohybu je vidíme absolutní vrchol evoluce draka, který přestal být jen zvířetem a stal se čistým stělesněním konceptu tyranie. Fakta o jeho neuvěřitelných činech mluví naprosto jasně. Nicol Bolas je pravděpodobně nejsložitějším a nejnebezpečnějším antagonistou, jakého kdy světy MTG spatřili. Jeho moc není jen v jeho kouzlech, je v jeho schopnosti být vždy o 10 kroků před kýmkoliv jiným. Mluvíme o bytosti, která dokázala porazit Gatewatch s takovou lehkostí, že to vypadalo jako dětská hra, která dokázala přepsat historii Alary a která dokázala zneužít samotnou podstatu jisker sférochodců. Bolasova psychologie je také hluboce propojena s jeho mocí. On netrpí břemenem viny. Představte si, že každé vaše rozhodnutí je vedeno čistým egoismem a touhou po věčnosti. Tato absence empatie z něj dělá dokonalého predátora, který se nebojí v případě potřeby obětovat celé světy. Pokud by Nicol Bolas kdykoliv chtěl, mohl by ovládnout multivesmír během jediného rituálu, kdyby se mu podařilo dokončit starou sklizeň na ravnice. Stal by se bohem drakem, s mocí, která by zastínila i samotné tvůrce existence. A nikdo, absolutně nikdo by neměl nejmenší šanci ho zastavit. V analýze čisté moci tedy Bolas stojí na absolutním vrcholu. On je architektem neštěstí v časoprostoru. Jeho síla je absolutní v každém smyslu toho slova. A tento rozbor nám dává jen nahlédnout pod pokličku toho, co všechno tento Elder Dragon skutečně dokáže, když se rozhodne přestat se držet zpátky. I fakta o jeho knowledge, multiverzální alchymie a transmutace z něj dělají legendu, která daleko překonává všechny hranice. Jeho vztah k bratrovi Uginovi mu umožnil nahlédnout do tajemství neviditelné magie. Přesto se Bolas jako jeden z mála rozhodl zůstat věrný své temné podstatě. Tato filozofická vyzrálost byla jeho úplně finální formou moci, protože tyran, který se nebojí vlastního stínu, je ten nejsilnější ze všech. Bolas mohl být zachráncem, mohl být strážcem rovnováhy, mohl ovládnout multivesmír pomocí světla, ale místo toho si vybral cestu stínu, aby mohl vládnout skrze strach. A právě v této jeho nesmírné aroganci ležela jeho největší zbraň. Byl schopen vytvořit impéria na nesčetných sférách, což je forma sociální moci, kterou nikdo jiný nedokázal napodobit. Bolas byl tedy vším, čím Padouk v ideálním světě mohl a měl být. Jak byl objevitelem temnoty, neohroženým válečníkem a strážcem slabostí svých nepřátel. Jeho křídla nebyla jen symbolem, byla to křídla zmaru, která se on sám rozhodl rozprostřít nad každou živou duší. A právě toto rozhodnutí z něj dělá toho největšího z Elder Dragonů. Jeho skutečná síla je v jeho slovech a myšlenkách stejně silná, jako v jeho rituálech a jeho zářivý, leč děsivý odkaz bude navždy hořet v srdcích všech, kteří věří v sílu intelektu nad hrubou silou. V celkové analýze tedy Nicol Bolas stojí na absolutním a nedotknutelném vrcholu. On je tím, kdo určil pravidla moderního multivesmíru a kdo je dokázal porušit přesně ve chvíli, kdy to bylo pro jeho ambice nezbytné. Jeho moc je absolutní v každém představitelném smyslu toho slova. A tento rozsáhlý rozbor nám dává jen nahlédnout do nekonečných hlubin toho, co všechno tento zlatý drak skutečně dokáže, když se rozhodne uvolnit svůj plný potenciál. Bolas je prostě unikátní fenomén, který překonává veškerou naši představivost a jehož skutečná velikost je měřena především v ambicích a moudrosti, kterou po sobě zanechal. On byl první i poslední linií útoku proti svobodě, mužem drakem, který znal tajemství hvězd i lidského strachu. A jehož magie byla tak silná, že dokázala přetrvat i po jeho uvěznění v bezesféří. Bolas zůstává věčným symbolem toho, že skutečná moc nepochází z náhody, ale z tisícileté přípravy.
Mluvíme o hrdinovi své vlastní temné cesty, který dokázal zastavit vývoj celých civilizací, který dokázal promluvit k duši multivesmíru a který v sobě nese zkázu pro každou sféru, která mu stojí v cestě. Bolas je pravdou, která plane mezi světy, a energií, která proudí skrze sféry a symbolem toho, že i v tom nejvzdálenějším koutě existence existuje hlad pomoci. Jeho moc je tedy absolutním vyjádřením toho, co se stane, když se prastará síla spojí s nekonečným intelektem. Fakta o jeho existenci a o jeho bojích se strážci jsou jasným důkazem jeho nadřazenosti. On je zkrátka Nicol Bolas, drak, který krájí realitu svými drápy a přináší tmu tam, kde kdysi zářila jiskra. A jeho příběh je tím nejvelkolepějším eposem, jaký kdy hvězdy v Magic The Gathering vyprávěly. Jeho síla roste s každou zradou a s každým novým paktem, který uzavře. On je strážcem chaosu a jeho osud je pevně spjat s osudem celého bytí. Nikdo nedokáže uniknout jeho intrikám, pokud se on rozhodne je utkat. A nikdo nedokáže odolat jeho čisté energii, pokud se on rozhodne ji uvolnit. Bolas je zkrátka největším strategem své éry a jeho jméno bude navždy znít jako varování v celém multivesmíru, kde každá nota je tvořena čistou a nespoutanou ambicí, která nás všechny nutí pochybovat o naší vlastní bezpečnosti. On je ten, který přišel z minulosti, aby ovládl budoucnost, a jeho cesta je cestou temnoty, která nikdy nekončí, protože hlad pomoci je věčný stejně jako on sám. Jeho činy nás inspirují k tomu, abychom hledali sílu v poznání a abychom se nikdy nevzdávali svých cílů bez ohledu na to, jak vysoká je cena. Protože Bolas nám ukázal, že i jediná bytost může změnit osud celého multivesmíru, pokud má dostatečně velký intelekt a pevnou vůli. A tak končí náš hluboký rozbor jeho moci, která je silnější než cokoliv, co si dokážeme představit. Mluvíme o bytosti, která dokázala přežít srážku světů, která dokázala přežít zradu vlastních následovníků a která v sobě nese kód samotného stvoření. Nicol Bolas je zkrátka fenomén, který překonává veškerou představivost. Jeho existence je neustálou připomínkou toho, že i ta největší moc může být nesena s chladným kalkulem. Jeho schopnost manipulovat s vakfu, tedy v tomto případě manou, je na úrovni, která bere dech. On je pravým králem nejen Elder Dragonů, ale všech bytostí, které touží po absolutní kontrole. Fakta o jeho vítězstvích nad celými armádami jsou jen zlomkem jeho skutečné velikosti, která tkví v jeho prosté genialitě a v jeho schopnosti zneužít jakoukoliv slabost. To je skutečná moc Nicol Bolase, draka, který se nebál stát se monstrem, aby se mohl stát bohem, a jehož stín bude navždy dopadat na všechny sféry, které kdy navštívil. Je v každém atomu jeho těla vidíme vrchol magické evoluce. On je koncem i začátkem, tichem před bouří i bouří samotnou. Jeho jméno je zákon a jeho vůle je realita. On je Nicol Bolas a jeho moc je nekonečná jako samotný multivesmír. S ohledem na všechna tato fascinující fakta, jeho neuvěřitelnou schopnost manipulovat s multivesmírem, jeho status nejstaršího z Elder Dragonů a jeho neuvěřitelnou intelektuální převahu, se nám na úplný závěr nabízí ta úplně nejdůležitější otázka. Protože váš osobní názor je to, co skutečně definuje místo tohoto tyrana v naší kultuře. Co myslíte vy? Byl Nicol Bolas skutečně nejsilnějším sférochodcem v celém multivesmíru, nebo by ho Ugin v jeho nejlepší formě dokázal definitivně porazit, kdyby Bolas neměl své intriky? Napište nám svůj podrobný názor do komentářů pod videem a podělte se s námi o své fascinující teorie. A pro naši příští epizodu, koho konkrétně byste chtěli vidět v dalším hlubokém rozboru nebo v tomto brutálním souboji největších titanů? Dejte nám prosím vědět v sekci komentářů, protože právě vaše nápady tvoří náš budoucí obsah.